No, nejsem naivní, že touto přednáškou vám změním život před Vánocemi a poradím, jak hodně rychle sehnat nový trafik a nejlépe za co nejnižší cenu. Ale chci vám tou poslední přednáškou ukázat několik tipů, jak klienti využívají sběr leadů na svých stránkách a jak používají i v konkrétním případě sociální média. Tak, máte nějaký tip, kde jinde než ze své databáze oslovovat zákazníky nebo návštěvníky, kteří chodí k vám na web? Asi jsme o tom už mluvili, Honza Javornický o tom mluvil, to jsou sociální média. Já vám chci ukázat, a málo kdo dneska v newsletterech používá propojení na sociální média, u nás především Facebook. National Express realizoval kampaň, velmi jednoduché sdělení, nebylo tam několik produktů, několik nabídek, velmi jednoduchá nabídka, dokonce i vidíte vpravo nahoře ikony sociálních médií a vysvětleno, proč by měli sdílet tuhletu skvělou nabídku. Byla to mikrokampaň, kde 800 lidí sdílelo, co na tom bylo zajímavější, že konsekvenčně získali přes 80 000 zobrazení této nabídky. To, že jim vzrostla databáze díky těm dalším, kteří sdíleli na svým desce tuhle nabídku a přihlásili se do National Express databáze. V Anglii mají několik sociálních sítí, nás zajímá hlavně ten Facebook. Co pro mě je zajímavé, že 33% lidí, těch, u kterých se zobrazila ta nabídka od jejich kamarádů, tak 33% z nich se prokliklo na jejich nabídku. A celkově ta kampaň měla trojnásobnou proklikovost než jakákoliv jiná. Takže jedna rada je, pokud pracujete u nás asi s Facebookem, začněte měřit, kdo je ten, kdo nejvíce sdílí vaši nabídku, začněte měřit, kolik dalších návštěvníků na vaše stránky přijde právě přes toto sdílení. Můžete to v praxi použít proto, abyste buď nejdříve cíleně jim nabídli něco víc, těm, jakoby, jak se říká, most influencery, nebo můžete zpětně vyhodnotit a zpětně jim zasílat nějaké další, ať kupony nebo cokoliv, co je bude motivovat, aby sama víc komunikovali a pokračovali v tom. Tak, jedna rada. Druhá otázka. Hodně často se setkáváme s dotazem, no fajn, my máme poměrně velkou databázi, nějakým způsobem s ní pracujeme, ale také máme obrovský trafik na naše stránky a potřebujeme dostat nějaké tipy, jak ty lidi zamotivovat, aby se ke mně nějakým způsobem hlásili, abych je nějakým způsobem získal do databáze, abych s nimi mohl pracovat. Tady vám chci ukázat na konkrétních ukázkách, jak někteří používají ten sign-up ať do newsletteru nebo do jakékoliv služby. Tak 56% z nich je takzvaně schová opravdu v patičce. Schová, to je spíš negativní výraz, to znamená, není to dobrá praxe. 36% z nich to zvýrazní a dá to opravdu na vrch těch stránek. Někteří z nich, 7%, zvolí tu prostřední část, ale jak je vyzkoušeno, tak ani jedno z toho není úplně ten nejlepší postup. Jenda Penkala tady ukazoval ukázku třeba z toho feeda nebo z Bonatexu a to je pop-up okno, které vlastně přichází po té, co jste identifikován jako někdo, kdo na tom webu ještě buď nebyl vůbec, nebo pokud nejste v databázi. To znamená, nejste nějakým způsobem jako uživatel otrekovaný tím systémem. A je zde vidět, že ten typ pop-up okna opravdu mají mnohem vyšší účinnost. Pak je také důležité přemýšlet nad tím, jakou taktiku definovat, když někdo i přesto několikrát zavře to pop-up okno, tak zdali ho stále budu chtít obtěžovat, ať se mi tam přihlásí. Když už se někdo chce přihlásit,
tak doporučujeme jednu velmi osvědčenou taktiku. Řekněte si jenom o první informaci, takovou, kterou lidé většinou dávají, což je ta e-mailová adresa. Tím kliknutím na OK schvalují podmínky zpracování osobních údajů, můžete tu e-mailovou adresu použít, ale následně se ukáže pop-up okno, kde se inteligentně zeptejte na několik otázek nebo dejte jim na výběr, ať se dozvíte trochu více. Když ten člověk to zavře a neposkytne tu informaci, to neznamená, že tu e-mailovou adresu nemůžete použít, ale víme z mnoha případů, že cirka 70 až 80% těch návštěvníků, kteří se takto zaregistrují tím e-mailem, doplní další informaci. Ale jak říkal předtím Roman, zase ty chyby z těch CRM systémů, zeptejte z jich jméno, příjmení, firma, ne, to nás nezajímá. Nás zajímá to, co on chce, co má za zvíře, to v tomhle případě, abychom mohli cílit tu další nabídku. Tak dám vám k dispozici odkaz na stránky, které vytvořil sám Silverpop, proto, aby ukázal, jak je jednoduché používat vlastně ten dynamický obsah, který je v těch newsletterech i na webu. Vy budete znát a mnoho firem s tím pracuje, třeba eBay s tím pracuje, že do určitého boxu na těch stránkách umístuje produkty, buď o které jsem se zajímal, nebo které jsem si třeba i koupil, tak jim příbuzné od stejné značky. Ty technologie jsou relativně složitý, jak je instalovat, tak nastavit. Tady je možnost, jak i tou e-mailingovou technologií použít nějaký iframe, nějaký box, který mu dáte prostor na těch stránkách, aby úplně stejným způsobem, jako se ptáte v tom newsletteru, tak se ptali i na těch stránkách. Tady ta stránka nic neprodává, ta jenom ukazuje, když poprvé přijdete na tu stránku, tak se vás zeptají, jakou máte rádi čokoládu. Dál můžete odpovídat, ale když odpovíte a jdete pryč z té stránky, kdykoliv tam znovu přijdete, oni už ví, na co jste jak jste minule odpověděl, aby se zeptali dále. A až po určitých pár dotazech, který odpovídají na to vlastně, kdo jste, nebo co případně hledáte, tak až poté po vás chtějí případně nějaký kontakt, něco dál. A vy si nastavíte i v tímhle způsobem na tom webu tu taktiku, co když mi ten člověk a jakým způsobem reaguje, abych se ho ve správnou chvíli zeptal na ten kontakt. Ty prezentace budou k dispozici na webu, pošleme vám odkaz, můžete si pak použít a otestovat, jak to funguje zrovna na těch čokoládách. Určitě najdete nějaký příbuzný téma, který můžete hned otestovat na vašich stránkách. Co je opačným problémem, když už generuju ty kontakty, tak jsou určité biznesy, které mají velký problém s vysokou mírou odhlašování. Jsou to hlavně slevové portály v dnešní době, ale jsou to i do určité míry e-shopy a další společnosti. Tady je pár praktik, co zlepšit, nebo jak nenabídnout hned odhlášení. Tady je ukázka, kdy, a je to taktika, která funguje opravdu velmi dobře, nemusí se ten člověk odhlásit okamžitě teď hned ze veškeré komunikace, ale ta taktika, kdy si jenom pozastavíte tu komunikaci 1, 2, 3, 6 měsíců, tak je velmi účinná. Znamená to, ten člověk dneska je v nějaké situaci, že je možná naštvaný, má nějaký osobní problémy a takhle tímhle způsobem vlastně ventiluje, že všechno neguje a vy ho zbytečně ztratíte. Takže mu dáte na výběr, dobře, chcete měsíc od nás pokoj. Pak znovu nastavíte taktiku, co tyto lidé, co nastavili určitou periodu vlastně utlumení té komunikace, tak co s nima dělat dál. Rozhodně určitě hned prvního další měsíc, abych jim zase posílal ty hromadné e-maily, to rozhodně je špatná taktika. Dále víte, že je dobré ty lidi motivovat, aby vám dali více informací právě proto, aby
jste mohli dál s nimi komunikovat, dál jim něco nabízet cíleného. Tady je příklad, kdy se vás ptají, řekněte nám o sobě víc, jméno, příjmení, datum narození a proto, aby potom následně vám mohli poslat, a oni to zde píší, 10% kupon. A už je to zase nějaká motivace, která mi pomůže sbírat ty detailnější data. S kolegou jsme byli nedávno ve Státech, kde jsme seděli v restauraci, úplně podřadná, řeknu, restaurace, ale prostě na tom stolku byla kartička, kde nám řekli, dejte nám svůj e-mail, my vám pošleme okamžitě voucher s nějakou slevou na další konzumaci, když nám dáte datum narození, pošleme vám další voucher při narozeninách a navíc do třetice při výročí této registrace vám pošleme další voucher. Takže i taková restaurace mi dokázala říct, jako proč bych asi měl jim nechat ten e-mail. Tady pak vypadá ten dynamický obsah při té kampani narozeninové. Vidíte i přesně do jakých částí oni umísťují, jaké informace. Ta kampaň má velký ohlas nebo velmi dobré výsledky a navíc taky člověk musí uvažovat, kdy poslat takový kupon. Ono jako poslat kupon během zrovna těch narozenin ten samý den asi není úplně nejlepší. Dáme šanci tomu zákazníkovi, aby si něco také vybral, takže oni ho posílají 21 dní před výročím. Tak další, zeptám se vás, používáte někdo sign up nebo přihlášení do e-shopu nebo do nějaké služby přes sociální média nebo přes nějaké další sítě? Nikdo. Zákazníci to mají rádi, je to pro ně jednodušší. Také dokážete získat mnohem víc informací během toho jednoho přihlášení. Jestli jich bude 77%, musíte to vyzkoušet a uvidíte, jestli stejný výsledek to bude mít i u vás. V každém případě tady je srovnání jednotlivých sociálních médií, nás asi zajímá hlavně ten Facebook, jaké typy informací pak můžeme o tom uživateli získat. Co se týče kvality těch informací, o tom žádná. Samozřejmě, že nemusí to být prvotní. Je to jiný typ nebo jiná kvalita informací, když vám je někdo přímo vyplní na tom e-shopu nebo na vašich webových stránkách, než třeba na tom Facebooku. Pokud budete mít zájem, tak mnoho dalších typů a vůbec trendů a to, na co byste se měli zaměřit, tak je ve studii. Sice je pro retailery, ale najdete tam pro finanční instituce, pro B2B business, je tam několik typů, které vám pomůžou některé věci zavést hned. Kdo bude mít zájem, tak mi potom pošle e-mail, já mu odešlu link.